Jedno z nejkrásnějších míst jižní Moravy je bez pochyby Mikulov. A já mám velkou radost, že i v této krásné lokalitě plné vinohradů, vína a dobrých lidí vám můžu nabídnout byt ke koupi s překrásnou terasou, kterou si zamilujete na první pohled. Tento byt o dispozici 2+1 má velikost 62 metrů a skládá se ze dvou samostatných pokojů, kuchyně a 10-metrové terasy s krásným výhledem na Svatý kopeček. Byt je nyní nevybaven, a tak se pro lepší představu podívejte na pár vizualizací, jak by mohl vypadat třeba obývací pokoj nebo dětský pokoj pro vaše dítě. Možná jste poznali, že dříve se jednalo o dvougenerační rodinný dům, který byl teprve nedávno rozdělen na dva samostatné byty. Kromě samotného bytu zde objevíte i několik lákavých společných míst. Představte si takové podvečery s vínem na klidné zimní verandě a nebo radostné chvíle vašich dětí strávené v prostorné zahradě, která vám je plně k dispozici. Bydlení na Vídeňské ulici v Mikulově je podle mě ideální volbou pro rodinu, která si cení venkovního prostředí a chce ho maximálně využívat. Oproti ostatním bytům v Mikulově zde vidím jako velkou výhodu možnost parkování před domem na vlastním pozemku. Zaparkujete zde za sebou klidně i 3 auta. Pokud se vám tento byt líbil, neváhejte mi zavolat a domluvit se se mnou prohlídku. Moje jméno je Martin Tesárek, jsem profesionální realitní makléř a budu se na vás těšit tady osobně.